Víte, že ve filmu Terminator 2 řekl Arnold Schwarzenegger 700 slov a jeho honorář byl 15 milionů dolarů? Víte, že vzhledem k rotaci země může být předmět hozen dále, pokud je hozen směrem na západ? Víte, že těla dětí po narození neobsahují žádné bakterie? Víte, že příčina, proč je med lehce stravitelný, je ta, že ho již včely jednou strávili? Víte, že když bylo Stephenu Hawkingovi 21 let, lékaři mu dávali maximálně 2 roky života? Nakonec se dožil 76 let a zemřel až tento rok. Víte, že ve starém Římě byly prostitutky jediné ženy, které nosily vysoké podpatky? Víte, že do roku 1960 muži s dlouhými vlasy nesměli stoupit do Disneylandu? Víte, že pro vaše tělo je mnohem namáhavější se mračit, než se usmívat? Víte, že acerofobie je strach z kyselosti? Víte, že hudba mění nejen naši náladu, ale také mění způsob našeho uvažování a způsob vnímání světa? Víte, že astronauti si nemohou ve vesmíru krknout, protože tam není dostatek gravitace k oddělení plynu od kapaliny v žaludku? Víte, že 12 včelám zabere celý život, než udělají lžíci medu? Víte, že při 20 minutách chůze denně spálíte za rok 3 kg tělesného tuku? Víte, že zlatá olympijská medaile musí obsahovat 92,5% stříbra? Víte, že máte narozeniny ve stejný den jako minimálně dalších 9 milionů lidí na světě? Víte, že když dáte tomuto videu like, bude za týden na 100% další Víte, že? A zrovna včera to potvrdili i vědci. Takže to je pravda.